Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Ukažte, že jste lidský vůdce. Znáte ten pocit, kdy jste ochotně a rádi něco vysvětlili druhým a následně jim i pomohli? Určitě ano. Být něčím lepším, být vůdce by chtěl snad každý. Přečtěte si více v našem článku. Odkaz najdete pod tímhle videem.